No, to říkám. To říkám, a co mám dělat? Počkej. Opakovaně mačkej mezerník, fajn. Tak pojď, kámo, vylez, super. Tak, ve pro plížení. Ve, na druhou stranu. Tak se plíž, pojď. Hezky, pomalu. S se držení, když se zatáčí. Fajn. Tak, jedem. Pomalu šplhej. Tak, hop, šup. Prostřel to. Max 3, tak. Pláje se do hlavy. Tak, vylez, super. Tak, a jedem. Kudy? Zpátky, jo, rovně, dobře. Tak, jedem. Hele, tady má nějakého tuningového bavoráka M3. A víš, já jsem se podíval na kameru a říkám si, ty vole, proč mi nesvítí, no, tak se podívám a já tam prostě be right back scénu, že? Tak, zpátky to. Tak tady, hele, tak zpátky můžeme jet tím RS Sultanem. Jo, tak tady, tak já jsem věděl, že tady bude nějaká mise. Já jsem věděl, že tu bude mise nějaká, tak tady náklad, jak to musíme odvést. Tak, fajn. Jo. OK, tak jsme tady. Tak jsme tady, zastav Tome, nebo respektive Niko. OK. Jasně. Svatební dar, jo. Tak fajn. Hele, máme tu motorku, ale já nechci motorku. O, 11 000 jsme dostali, krásná práce. Krásná práce. Tak, Ježíš, co zase chceš? Dobré, jasně, víme. Víme, jelej. Tak, tady nás alarm nezajímá. To je nádherná, to je čtyřkolka, nemám pocit. Tak, super, co, šičumíte, ne? Pěkné auto. Super auto, ne? Tak, fajn. Co se mi to tu odemklo? Co jsem to viděl tady? Co to je? Fixer? Co to je fixer? Co to je tady toto? Ty vole, to ani nevím. Tak už máme jenom tady Francise máme. Hej, bando, poraďte mi, co to je ten fixer? To je mise? Nebo to je jenom, no dobré, no hele. Když mi nikdo nechce poradit, tak já se tam pojedu podívat. Tak já se tam pojedu podívat sám. Jo, je to čtyřkolka, jede to úplně fajně, to má odpich. A my jsme zase někdo volá, Kate mi volá. Tak jo. Ale pozveš mě nahoru, aspoň, když už. Teď tě mám vyzvednout, tady tě mám vyzvednout. Hej, tohle asi do hodiny, ale nestihnu. Kolik je? 23:30, no, do půl jedné do rána to asi nestihnu, hej, ale... Tak mě prosím nezavazejte. Vy máte aspoň čas mi napsat, bando, co to je ten fixer. Jestli to je mise, nebo jakoby příběhovka, nebo je to něco vedlejšího. Nebo co to je. Tak hej, ty zase Dimitri mi volá. To je strašné s tím telefonem, to je jak, hele, tady žluté RSO, jo. Ale to černé taky nevypadá špatně. No, jasně. To víš, že jo, Dimitri, s tebou spolupracoval. Ah, sakra. Neubrzdil jsem, hele, tam byla holka. Tam byla lehká děva. Tak, fajn. Tady zatočit, hej, tak to byl pěkný driftíček zase. To se hezky sklouzlo. Kolik je hodin? 0:00, tak ještě máme půl hodiny. Jedu správně. Jedu tak, abych se moc nerozflákal, bacha, auto. Já mám stejně pocit, že mám jasně světlo, mám rozbité, ale to nevadí. Tak,
Hoď tam penízek. Díky. Zase telefon, filmy volá. No, super. Jasně, stavím se. Mám málo těch misí, že? Mám strašně, Pegorino. Mám strašně málo těch kontaktů na práci, že? Já už ani robotu nepotřebuju, ty vole, mám skoro $500,000. Stačí, ne? Tak. Ono, jak brzdím, tak ten zase, zase little Jacob. Co zase chceš, Jacobe? Niko, zavolej mi, pokud budeš potřebovat, máme dost práce. No jasně, ale počkej, zpátky. Tak, holka, kde seš, jo? Ty seš tady, ty jsi doma. Ježišmarja, zase Phil něco chce. Tak nasedej, holka, sice trošku v pobouraném autě, ale to nevadí, ne? Hej, jo. Jasně, můžeme jít a kam zjedem, holka. Zkusíme kabaret, kabaret asi nepůjde, chlastat se mi taky moc nechce. Ne, v kabaretu asi nic nebude, ale chlastání je tady nejblíž. Chlastání je tady nejblíž. Hele, zelený! Tak to moment. Tak to si vemu zeleného, zeleného musím mít. Prostě musím mít. Tak, fajn, tak jedem. Tak jedem. Hele, policajti mě tak trošku nezajímají, takže s Bohem, hej, hej, uhni. Policajti mě tak trochu nezajímají. Fafrně, s dovolením projíždím, nebo půjdeme do Clackingbell, když už jsme tu. Ale když už jsme tu, tak půjdeme do Clackingbell, třeba se jí to bude líbit. Nebo třeba taky ne. Tak fajn. Rychlé občerstvení, super infarkt, pohoda. Tak jo. O, gratuluješ mi, to jsi hodná. Jsi velice hodná, tak jedem. Krásná práce, tady je hezký zelené RSO, to se mi líbí. Tak, zátáčka. Není tohle ten kostel, ne, to je policejní stanice, fajn, dobře. Já jsem si myslel, že to je ten kostel, kde se budou brát, ale v pohodě. Je to policejní stanice. Op, op. Sorry, holka, trošku si zvykat. No já vím, že to není moc bezpečné, ale zvykám si na tohle auto ještě. Hlavně se s tím učím driftovat. Čekej, enter, zkus své štěstí. A jo, to je ta svině, co mi nikdy nedá, že? To je ta svině, co mi nikdy nedá, i když s ním mám 100% vztah. Výborně. Tak jo, tak za kým pojedem? Za kým pojedem? Za Francisem nebo tady za teda tady k tomu fixeru? Pojedeme za Francisem, my jsme tady. Na téhle straně mapy. Tak zase nepojedeme přes celou mapu, že jo? Dobře, tak takovou otočku jsem úplně nechtěl. Ale v pohodě. Jaké máš hry dále v plánu? Hele, Gas Station Simulator. Potom určitě Car Mechanic, Monbazu. A během dne třeba ETSko, jako během příštího dne. Jako zítra, víš? Zase zveš. Jasně. No a to, počkej, co jsem chtěl teda? Monbazu, Car Mechanic, Gas Station Simulator. Možná ETSko, jakoby pokud bude s kým ETSko během dne příštího, třeba během odpoledne a tak. Tak ETSko a nebo a určitě ještě bych se chtěl podívat na možná GTA Online, pokud bude s kým. Takže takové hry mám v plánu. Dobře. Jste si pokecali, to je fajn. Hej, tahle otočka teď byla jak v rychlé zběsile. Hej, sorry, Poldové, to jsem nechtěl, hej, fakt to jsem nechtěl. Uni! Oh, ty vole, to bylo tak. Uňte, policajti, na mě nemáte, hele, tady na RSového sultána nemáte. Super. Kurva, tady jsou Benga další. Tak. Ale jako celkem to šlo, tomu vyhýbání. Celkem mi to šlo. No, tak přidej, no. Nechápu, proč se to takhle jako...
víc ty kola nevytouť, jako víc ten motor nezabere, nešlápne na plyn, nezařadí dvojku nebo nejlíp jedinou, spíš dvojku plný plyn a pustí na plnou spojku, teď to musí, vole, hrabat. A možná ještě leftko? Hej, uvidíme, taky bych se koukla, no. Tyva, úplně nevím, jestli má dneska náladu na střílení takhle v leftku. Ale uvidíme, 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 jak se to bude vyvíjet, uvidíme, co mě bude bavit, na co budu mít náladu. Vím, že přemýšlíš nad Mafií, jakmile dojdeš k sérii GTA, ale nechceš to rozjet už dnes? Hele, nechci. Na GTA se možná přitom uvidím, jak bude nálada. Běž na nádvoří. OK. Hej, z Mafií, ne? Hele, říkám, já ještě musím dohrát GTA 5 a tak já nechci rozjíždět zase takové tolik sérií. Na Mafie půjde až po GTAčku. Hej, koho mám teď sejmout? Derika nebo toho druhého? Počkej, tak teď nevím právě koho, jestli mám zachránit toho Derika nebo jestli mám odstřelit. Nevím. Jo, chápu, jo, bro, chápu. Jo, takže prostě GTA, nejdřív dohraju GTAčko a pak půjdu Mafii. Ať prostě je na co, ať to prostě je... Víš, jak je prostě čím, když to takhle budu prodlužovat, jakoby, a nebudu rozjíždět tolik sérií, tak aspoň to jakoby bude na delší dobu. Tak fajn. Jo, já půjdu nahoru, jasně, já půjdu nahoru a odstřelovačkou je sejmu, akorát i buď jednoho nebo druhého a já už teď ale kurva nevím koho, jestli Francise nebo Derika. What the fuck? Proč mi to spadlo do lišty? Noha, tady tohle. Když necháš naživu Derika, tak dostaneš prachy. A když necháš naživu Francise, tak si myslím, že ti obstará problémy s policií. Jo, on vlastně, jasně, on mi, a když mu zavolám, tak mě zbaví hledanosti. Derika mám zabít. Dobře, zabiju Derika. Počkej, kurva, kde to bylo? Kde se lezlo nahoru? Tady, že? Někde. Tady se někde lezlo nahoru. Tak počkej, kde to sakra bylo? Kurva, kde je ten les do toho baráku? Tady? Ne. Jak se mám dostat sakra nahoru? Kurva, kde byly ty dveře? Kde byly ty dveře? Tak si vě, buď peníze nebo hledanost. Asi tady, že? No rozhodně hledanost, rozhodně hledanost. No a co prachy, peněz mám víc než dost. Tak jasně, aha, tady. Tady musím vyjet. Tak pojď. A jedem nahoru. Tak, super. Tak jo, a jdem na to, vezmeme si odstřelovačku. Ale Niko, prosím tě. Tak, fajn. To je Francis, takže toho nechám žít. Zabiju toho, kdo přijde jako druhý. Což znamená Derek, až budeš připraven zabít Derika nebo Francise. Počkej, kurva, jde jste oši. Tam jste. Tohle je Derek. Kill Derek. Prásk. A je po něm. Fajn. Fajn. Jakoby, jakože, o sakra, ne, co se to stalo, odejdi ze střechy a pustí oblast, samozřejmě. Jak chcete, panové. Tak. Okej, uhni. Hop, a kotoul. A kotoul, ne, nehodíš kotoul? Nevadí. Takže si tady pustíme zase auto.
puší meší tady svoje auto, leží tam nebo tam neleží? Ne, nejsou tam, oni ho odvezli asi, že? Tak opustíme oblast. Tak, fajn, ok. A mission complete! Kolik jsme to dostali, 150 tisíc nebo co? Počkej, tady na téhle mapě už nemáme nic, takže jdeme za fixerem. Jo, 10 tisíc jenom, a už máme 400, už máme skoro půl milionu, ještě kilo. Ještě kilo a máme to. No, co jsem měl to dělal, abych udělal, zabil jsem vašeho bratra. Myslím si, že to nevím, šmarja, zůstal přímo přede mnou. No to jo, no. Jo, no, super, tak jo, tak víš co, já toho hnedka využiju, když po mě půjdu poldové, to se bude hodit, no. To se s těma poldama bude velice hodit. Tak, šup, zase mi někdo volá. Kdo co po mně chce, tak už mi zavolejte, ne? Nic, nikdo mi nebude volat. To znělo, kdyby mi někdo chtěl volat. Tak, drifty. Jesus Christ! Tak fajn. Tak jedem. A, SMSka. Všechno je zařízeno, Niko, zavolej mi, když tě budou mi kolegové pro nás a já s tím něco udělám. Jasně. Jasně, šefe. Půjde to i během mise? To by mohlo, ne? I během mise jít. Tak fajn. Tak jsem tu. Tak jsem tu, jo, to je telefon. Derelict Turgid. Jasně, Filip, přítel, to je něco s tím vězením tady, ne, furt. Tak jo, jo, to je brokovnice, pokud je třeba zbraní, nebo brnění, najdi zde mezi paletami za plotem. Hele, brnění se hodí. Zbraní mám pokokot, ale brnění se určitě hodí, dostane se na místo výskytu cíle. Tak, já si tady jenom půjčím vestu. Díky, kamo. Díky. Mám policajt prostě úplně na parku. Je tady někde paint shop, že bych si opravil auto. Hele, tady. Hned tady, za rohem. Zase se mi kurva přesunul čet, ach jo. Se na to vyseru už. Já už se fakt na to vyseru. Já když točím kolečkem, tady na, v GTAčku, tak mi to prostě automaticky hází, jakoby, že posunuju aj, jakoby, čet, že jo, kolečkem. Což já nechci, ale ono se to děje samo. Ten samo, to je takový hajzl. Hej, do čeho jsem to tam sakra naboural? Ach jo, to je jedno, nevadí. Zastavit a stát. Tak, Axel si, jo? Tak má ty činky z těch uší, ty vole. Okej, děkuju. Hej, černá barva, jo, taká pěkná, fajná, tak jedem. Ale zelená byla hezčí, co troubíš? To já umím taky, tak jedem. Jedeme, fakt mě baví, jak tady to auto máme, jak se prostě teď zobrazuje prostě všude. Jak v něm aut, jak v něm ty lidi tam jezdí, na parkovištích furt je. A jak se v něm nejezdil, tak nebylo ani jedno, ale jak mělo to něho sednout, tak jsou všude hned, to je. Fakt, jako by mě zajímalo ten, jak je to naprogramované, tyjo, ten výskyt těch aut. Moc dlouho mi nevydrželo, že opravené, s kapotou. Zlikviduj cíle. Ok, a kde jste? Ukazuje, že jste někde nahoře, vy jste tam. Fajn, kolik vás je? Vy jste tři. Dobrá tedy, takže, kam utíkáš? No chčí je, no, tak pro, bohužel. Bohužel, hele, já bych tam mohl, oni jsou tam nějak jako pokupě, všichni tři? Já tam vidím dva, zase se mi posunuje čet. Tak já tam zkusím hodit za, teda odpalit. Počkej, zkusíme, hej, zkusíme hnedka Francise kontakty. Francis, zbavit hledanosti. Aha, dobře, no takže to nejde při misi.
Přijmi si to bohužel nejde. Tak kolik vás tam je? Kolik vás tam je, prosím vás, hoši? Čo, kde jste, hoši? Tady jste. Tak, kde jste, hoši, kde jste? Tady seš, kamo. Tak, fajné, a já potřebuji ale zlikvidovat ještě nějaké cíle. Hele, tu je někdo? To je zbraň. Kde jste, hoši? Cipně zle. Zaujau, tam je další. Ještě kde kdo je? Oni jsou ještě výš, nebo kde jsou? Ale policajti mě tady, ty vole, ještě... Hej, kolik vás tu je, ty vole? Kolik vás policajtů tady, prosím vás, je? Kde až vy jste? To tady seš? Hej, tak kamo! Ježišmarja, jak se to kryješ, Niko? Můžeš mi prosím tě vysvětlit? Tak, schováme se. Tak, tebe odstřelíme. Hele, policajti jsou zatím dobré. Ježíš, zase jsou tady. Tak kde seš, kamo? Tak pojď, kamo. Hej! Tak policajte. Skry se. Ej, kam ses to šel skryt, prosím tě. Tak, už je konečně po něm. Tak, fajn. Kde střílíte, hoši? Fajn, nevadí, jdeme dál. Jdeme dál, ještě jsou nahoře, ještě jste. Schovej se, hele. Let's go. Jo, zabilo je to? Ne, tady je cíl. Tak, fajn, je po něm. Kde další? Kde kdo střílí? Tam střílí. Fajn. Je po něm, kde ještě střílíte? Já vás nevidím, odkud střílíte, hoši. Odkud to je, odkud to lítá? Já vůbec nevidím, odkud to lítá ty kulky. No dobré, ale nic mě netrefuje, slyším jenom střelbu. Ale, au. Za mnou někde. Tady seš. A, rychle se schovat. Čekám, se to schoval. Jo, vy jste tam. A kde je ten cíl, prosím, pěkně? Ještě nahoře? Ježišmarja. To vypadalo tak jednoduše. To vypadalo tak jednoduše, ale on je tam dole. Tak počkej. Moment, tam bych mohl udělat takhle, ne? Vzít si granát a takhle ho tam hodit. Dělalo to s tebou něco? Hop. Tak, teď tam má granát pod nohama. Vybouchni! Asi ho to je to, že? Asi ho to nevybouchlo. No nevadí, jdem dál. Jdem dál nahoru. Ten cíl je ještě výš. Tak pojď sem, tu seš. Tak, to bylo všechno? Fajn. Kdo odkud střílí ještě? Ježíš, vy jste tady. No jo, no. To je tak. To je tak, když se tam objeví ještě ten z jedné strany po tobě střílí, z druhé strany po tobě střílí, když se tam objeví ten policajt, že ten... Teď chci zamířit na policajta, Niko míří někam za roh. Ach jo. Nevadí, ale jo, dobře, jenom nám to vzalo nějaké prachy, ale zbraně bych měl mít všechny, ne? Jasný, zbraně máme všecky. Pohoda. Jsem si chtěl zavolat Francisovi, že by mi zbavil hledanosti, no ale bohužel. Bohužel, tak jo, hele, ty. Romane. Máš taxíka? Máš taxíka, prosím pěkně, že bys mě zavezl za Joem. Děkuji. Půjdem na to Ečko a ten aim si necháme až úplně na konec. To znamená, že... Jo, ty to je tady za rohem, ty to asi nemusí volat taxík, ty vole. Jimmy Pegorino, tak na to seru.
tak na to séru, to, když je to tak blízko, tak to si tam doběhnu. Však co budu chodit? Já zbraně mám dobré. Za Jimmy Pegorinem se můžem zastavit hned, když takhle běžíme po počkej. Co je Bernie? Niko, mám záchvat úzkosti, setky se se mnou umala 45 Bernie. No jasně, v pohodě. Jo, tady, tudma. Hele, už nepotřebuju taxík, v pohodě, já si tady doběhnu sám, takovou rozcvičkou, a kdybych věděl, že to je tak blízko, tak bych ti ani nevolal. Tak se nezlob, kámo, že jsi tam musel jet. Tak jo, běžíme, běžíme, pojď, pojď. To je ale barák, ty vole. Aby si mohl skrýt, že pěkně musím na sobě elegantní oblečení a boty! Tak jo, dobré, tak. Ach jo, tak se jedeme převlect, no. Tak se jedem teda převlec. Jo, ty jedeš za mnou! Ty jsi mě pronásledoval, tak jo. Ty jsi jel přímo za... Jak to, že jsi věděl, kde jsem? Cílový bod, ne? Ale jo, tak cílový bod. A tak jako... Mě baví to, jak se prostě, jak on furt nadává, že mě musí vozit zadarmo. Ach jo, však palivo platí ten Roman, ne? Tak co si furt skežuje, no. Tak. OK, tak pojď nějaký oblek. Co se tak tváříš, Niko? Proč se tváříš furt na sraně, můžeš mi to vysvětlit? Usmíj se trošku, ne? Ten jeho výraz prostě. No jo, načítání obleku, ano, super. Fajn, tak ještě to chci nějaké elegantní boty. Tak, super. OK. Tak co, furt se tváříš tak na straně? Furt se tváříš tak trošku na straně, no dobře, no. Tak jo. Tak jdem, hop. Tak, ský kotoulek. Fajn. Hej, kamo, stůj! Tak, vypadni. Tak bude, jestli mě ten policajt uvidí. No, abych mohl zkusit to odvolání toho Poldy, ale nevadí. Tak jo, tak jedem. Jedem za Jimmy Pegorinem. A uvidíme, co nám dá za úkol. Jo, vypadá to, že se mi teď čet neposouvá, tak je to v cajku. Zvláštní, že někdy se to posouvá, někdy se to neposouvá. Tak fajn, jdem. Co děláte, bando? Jste, je tady vůbec někdo? Dívá se vůbec někdo? Se, vím, že Sekra hraje, Kovis asi taky hraje. Co ty, Spejble, jsi tu ještě? Nebo jste se na mě vysrali a šli jste spát? Jo, a jinak, jak, kdo to psal? To psal Spejble, že pokud to není ani to... Petr, já jsem prostě to, ty co jsi psal, že to, nej, že to jsou a nejsou to oni. Tak ty to tomu člověku řeknu. Až přijde, že tě to v tom případě nezajímá. Že to nebude Marek ani Peterias, nebo koho jste ještě typovali. Já jsem přijel i tak trošku v luxusním autě, ne? Trošku tak malinko luxusnějším autem jsem přijel. Já to nechám stát tady takhle před garáži, jo? Na prase, můžu? Cože? Cože? Ta garáž se otvírá? Tak to moment. Tak to moment. Tak to si hezky zaparkuju takhle do garáže. Proč by ne? To se ti, to se ti to machuje, když máš podplaceného šéfa policie. No, jsi typický mafián. Jo no, přesně. Já jsem to chtěl vyzkoušet, víš? Ale teda při misi, očividně při misi to nejde. Tak to jde jenom mimo misi, což je trošku blbé, no. Tak, dobrý den. Klepal někdo, nebo? On měl přijít ještě ten? Mí něco, co pak u Jasku? No moment, já se dopodívám, jestli náhodou někdo neklepal, hned jsem zpátky, bando.
Ani šroťák tu není, no není, no, tak co naděláš? A to mi zdalo, jenom že někdo klepal. Já čekám na to, až nastoupíte hoši, víš? Tak a jedem. Tak fajn. Tak super. Semka doleva. A přijde a šlapni na to. Šlapni na to, ježí, driftíky, driftíky jedem. Super. Nevím, kde je šroťák, ty vole. Vidět, co je dneska za den. Dneska je pátek, ne? A u mladé už by snad neměl by, nebo jo? Já ani nevím. Ne, tu, ale jestli šroťák není za hosta. Jo, tak, ne, ani šroťák není za hosta. No a tady není též, což je celkem divné, že tu není. Ty vole, dost lidí tu není. A tak oni se objeví bez tak během zítřejšího rána dopoledne určitě. Ale jako šroťák takový ten, no uvidíme, no. Jsem mu říkal, že se uvidíme v sobotu, v pátek teda, na 24 hodinovce. A neukázal se. To je banda, tyjo. Už co to bylo za proletění. Jako, krásně jsem to vybral, tak brzda. Asi tě zradil, jo. Z baba bez tak, víš? Tak, jedem. Ale strip klub? Jo, je to strip klub. Shut up. Jedem. Ježiš, kam to zase jedem. Sorry za to světlo. Ale nevyšel mi drift. No, kdyby to víc, protože jeho bába mu to zakázala dívat se na tebe. Pod papučák. Ach, jo, co tady řvete, furoši, ježiš, tady ta bude, tu si to pamatuju, to bude ta přestřelka, ach jo. Tak, super, dej mi pušku, jsem si mohl vzít aspoň vestu. Běž na vyhlídku a čekaj na setkání, fajn. Tak jo, tak já teda jdu. Už teda zjistím, jak se tam dostanu. Dobře, tak tudma ne. Není tady nějaký žebřík? Jo, tady je žebřík. Ne, to není žebřík, to je to. Fajn. Tak kudy? Spadl mi chips. To máš blbe. Tady tudma? Že by tady tudma? Jo, tady tudma. Ale co to tam je? Co to tady je? Brokovnice jenom. Abych potřeboval spíš vestu. Nebo tu brokovnici bych mohl začít používat, že? To aspoň na jednu ránu někoho sundám. Tak fajn, vezmeme si zase zpátky odstřelovačku. Počkej, kde je ta vyhlídka, tady je ta vyhlídka. Tak už jsem tu. Jakou příchuť chipsu preferuješ? Já? Asi solené. Aktuálně mám Pringles. No dobře, Segro, ale to furt není příchuť. Takže jakou příchuť těch Pringles? Máš solené, paprikové, chip, jakože pálivé. Dohlíží na Pegorina, OK. No jo, tak počkáme, až mi řeknou, zastřel je všechny. Surken z cibule a cibule. Tak, keci v kleci, jasně. Tak, chcipni. Hej, chcipni. Tak, chcipni ještě jeden. Tak. Hej, já ho nevidím, on je schovaný za sloupem, ten hajzl. Ještě mu propíchnu tady pneumatiky. Tak. Tak, super, chraň Pegorina. Díky, ho chráním. To přijeli další, oni tady přijeli další. Hej, to střeli takhle dobře, jo? Hej, co po mně chceš, kamo? Tak, cipni. Další nějací přijedou, nebo co? Nebo co mám teď dělat? Mám jít za ním? Nebo co? Jinak za mě česnek a to, co mám teď
takové ty se smetanou a cibulkou. V životě si už ale nekoupím octové Pringles. Asi mám jít za ním, že? Asi mám jít za ním, no, tak jdu za ním. Sakra. Hej, oh, tak tohle to bylo hodně ochlup. Pojď na tu madraci, spadni. No, škoda. Škoda, málem skoro na madraci, tak vezmu si brokovnici a jdem. A jdem. Hej, ty vole. Kde jste se tam vzali, hoši? Kde jste se tam vzali, kde jste, tam jste? Kam to až letělo? Kam to až letělo, prosím, pěkně? Tak kde jste, tam seš. Tak, pojď. Přežil, nepřežil? Ta přežil jste to. Dělej, přebíj. Vykoukni, kamo. Vykoukni, ne? Dělej. Fuj, to se vyrábí rajčata jen čers. Rajčata jedině čerstvé. Co to mele, že ke rajčata? Au! Jo, vy jste tam nahoře. Tak, kdo kde ještě je? Dostaň se k Pegorinovi dřív, než zemře. No však... No, ty jsi nepřítel. Ty seš nepřítel, tak jdem. Tak počkej, co si vezmeme, vezmeme si brokovnici. Ta sice není na dálku, ale... Tak vypadá to, ale tu stejně, tu jsem někoho viděl. Ne, nebo neviděl, nebo jsem to stalo? Tak jsem tady. Co, když jsem tady? Když jsem tady, ty vole, tak... Zkusit znovu, samozřejmě, hej, ale co je, když jsem akorát týmu přiběhl? Roťák, na zdravíčko všichni, jsem tu jen na otočku. A Terka, tu je taky fajné, čtí Rytlixe. Počkej, jo, sorry ještě. Jo, a já si v životě nekoupím rajčatový džus. Jedině, jo, jasně, a já si v životě nekoupím, fuj, to se vyrábí, jedině rajčato čerstvo, jasně. Rytlixe v. Sorry, jako už mám dlouhé nechty, napíšu jak retard. Jo, mezery tam, kde nemají být a tak, jako víme, víme, víme. Tak, a píšeš na mobilu nebo na počítači, sekra? Tak, hej. A, sorry, kamo, ale to byl bavorák s křídlem. No nic, no jo, ale mohli bychom si to někde po cestě. Hele, jdeme celkem daleko, tak fajn, takže tady si zajedeme. Tady si zajedeme, jdeme do Amun. Do Amunationu po cestě a jedem. A pojedem si doplnit vestu a možná i naboje do M4. Bo mi celkem dochází. A nějaké granáty. Ale spíš M4 budeme potřebovat víc. Hlavně tu vestu. PC, ale i tak mi to už vadí. Ještě týden a easy. Jakože si je budeš stříhat za týden, nebo si je, nebo jdeš na nechty za týden, nebo jako co? A asi si opět stáhnu GTA 4, vypadá to lákavě. Jo, jo, jo. Je to fajn, po dlouhé době si takhle zase fajn zahrát staré GTAčka. A těším se na pětku, no. Jakoby 4 je taky fajn. Ale hlavně se fakt těším, jako ne, San Andreasko, to jsem si strašně užil. Jako po dlouhé době jsem si San Andreasko fakt dobře užil. Tak doufám, 4 si samozřejmě taky užívám. Ale jak říkám, když jsem na jednom streamu na 23. co jsem dělal stream, tak jsem GTA 4 streamoval 8 hodin. Že jo, takže jako to je známka toho, že mi to fakt baví. Fajn. Tak hoši. Vydržte v autě, já si tady jenom něco koupím, jo? Hned jsem tady, hned jsem tady. No budeš mít nové, chodím na umělé. Aha, budu mít nové. Takže takhle na streamu vám přeji krásného Silvestra, pořádně si užijte, rád jsem vás všechny poznal, ano i tebe Tere, snad se všem bude dařit i v roce dalším. Na Silvestra vám napíšu jen osobně, jasně, a počkej, ty jako už se tady neukážeš nebo co? RPG asi nechcu, ale granáty by to chtělo.
Granáty by to chtělo. Tak, super. A mě si taky rád poznal, no tak ty jsi tady většinou nebyl, takže. Tak, super. Takže problém je ten, že jsi tu moc nebyl, no takže. A v příštím roce se ukáže. Chápu. A u mě poslední novinka, pražský byt je vyklizen, takže stěhování je volné, super. O, oh, nazdar Crysis si, nebo vlastně ty tu seš celou dobu, že, ale nepsal si. No já si myslím, tobě taky a užij si to, no taky si mi lezl na nervy, ale tak tě mám ráda. Víš jak to je, jinak brzo si mě rád poznal, když se známe skoro 2 roky. Já jsem tu pořád, jo, ale já říkám, jsi tu furt, ale nekomentuješ. A co ty roky, jako ty vole, ty už se tady jako neukážeš? Jako jinak gratuluju k tomu bytu a ty už se tu dneska neukážeš, nebo během jakoby tohoto streamu, no budu max chvilkami lurkovat, chci se věnovat přítelkyni, no jsi u babi, no jo, teď to říkám, že mi dal přednost před babou, no, já vím, je mi to úplně jasné, vole. Tak, takže jsi v Praze, jo, teďka, a jo, je víkend, pátek, no, tak čemu se divím. Tak, škoda, no, mohl bys se přidat na GTA Online, možná bude GTA Online. Ech, ja, tak fajn. Ne, v Novém Boru jsme, aha. V Praze jsme 4. prvního, no, tak ona bydlí, aha, tak ona bydlí, jo, v Novém Boru. Tak fajn, jdeme na tu vyhlídku. Tak, super. Jakž tak jsme vybaveni, až na to zdraví jsme jakž tak vybaveni, tak já tam zkusím postřílet všechny teda. Na GTA Online nemám PC u sebe a na PSku je mi tak hovno, no já vím. No já říkám, že škoda, že tu nejsi, jakoby, že nejsi doma, že nejsi u PC, že by to bylo mnohem lepší. Zdravím, závidím šroťákový život, proč? Počkej, bro, nebo jak budou spolu bydlet nějakou dobu, tak ho to omrzí. Jo no. Tak, dělej, kamo. Šroťákovi, nezáviď. Jo, no. Nezáviď, kámo. Bych ti pustil jednu písničku od toho, od... Tak, cipni hajzle. Přebít. Cipni hajzle. Tak Pegorino, kde jste dalšího, tam seš ty, tam kde tě nevidím. Ty seš tam, kde ti kurva, jo, teď ruku. Fajn, chraň Pegorina, no se snažím, ale fajn. Či kde jste hoši? Kde jste kdo? Dobře, ty jsi zdrhnul tam, hele, tady další přijeli. Jste přijeli tady. Další, chcipni hajzle. To tam asi zdrhl Pegorino, že, za ten rok, počkej, on byl tam nahoře, jasně. Tak, cipni, pak byli tady někde, hoši, jo, tady je. Ne, to není on, kurva, kde jste, hoši? Vás nevidím. Tady jste byli někde schovaní, ne, vždycky, hele, toho nahoře jsem sejmul. Já tu nikoho nevidím. Můžu vyskočit tudma? Nemůžu tudma vyskočit, to musím slez dolů, že? Takže vezmeme si tady M4 a rychle za Pegorinem. Rychle za Pegorinem. Než umře. Tak fajn. Zase se mi posunul chat, výborně. Udělej 20 kliků, jasně se gra, ale fakt až teďka po téhle misi, jo? To je to potřebuju. Počkej. Není mi co zavidět, můj život je pain doslova. Tomáš Jiterka ví, no tak záleží jak v čem, víš jak Ritlik si. Tak pojď sem, kamo. Pojď, kamo. Super, ten jde dole. Tak pojď. Počkej, kurva, jde to. Hej, ty jsem tě zabil. Co tam děláš? Tak schovej se. To je prdeli, že já vás nevidím nikde. Tam seš. Tak ty jsi byl, a ty už jsi mrtvý, dobré. Tak fajn. Cipni hajzle, pojď sem, jo, umřel, fajn, přebít, ať máme plno. Ježišmarja, vás tady je.
Vás tady je. Vás tady je. Dělej. Pojď. Tak, super. Tak je přebito, super, pojď, vylez kámo, jozi se tu valíš po zemi. Tak, rychle běžím k Pegorinovi. Hele, Vesta. Au. Tak, super. Chcipni hajzle. To bylo všechno, doufám, že teď už se k němu dostanu rychle. Dobré, jsem tu. Či není co zavidět, jak ví fakt, já už si to nepamatuju, my mother, jo vím, no tak to jo. Tez, kdyby se znal můj těžký depresivní život, tak bys chápal, že se tu na streamu objevím jednou za měsíc. Jo, c, ne, Tez, ale c. Věř mi, že tohle je horší, Rytlix právě hraje, jo, v klidu, co hraju. Ne, jakoby občas Rytlixy, když prostě já streamuju, tak mi vyskočí, že hraješ farming a tak, víš, a já streamuju a místo toho, aby si přišel na stream, aspoň ho měl zaplý a přitom hrál, tak jenom hraješ, tak na to se gra naraží. Oproti tomuhle jsou nějaký typky totální hovno. Nic, to byl jen joke, sorry, druhé pivo, neřeš. By se zdíval, taky jsem si prošel obdobím, to si to ani bratr neví. Si jenom myslíš, segra. No jasný, ale z toho, co aktuálně mám, chápu ti, každý má něco, nedá se to srovnávat, přesně tak. A jo, já taky úplně, jakoby, že jo, taky si je segrou, jako jinak jsou některé věci, které ani nevíš, které ti neříkám, s čím já tady bojuju doma a tak. A v hlavě hlavně, takže asi tak. No nic, hele. Jdu na těch 20 kliků, aby se neřeklo, jo? Takže chviličku. Jo, tak většinou hraje segra na tvém účtu, jo? No tak když říkáš teda. Když říkáš, tak já budu dělat, že ti to věřím, jo? Já budu dělat, že ti to věřím. Počkej, jak to mám posunout takhle spíš, že? To znamená takhle. Počkej, co mi to tady zavazí, takhle. Počkej. Jo, tak, super. Teď bych mohl být trošku uprostřed, že? Jakž tak, jo. Jak myslím, jo, já ti říkám vše, no, tak nějak. Tak jako většinou hraje segra, ani jeden nebyl až na zem, ale neva, no. Však já jdu normálně takhle, jakoby nedotýkám se hrudník, jako, hrudníkem země se nedotýkám. Na co taky? Ježíš panáka, jo. Ale tak to já se budu muset zvednout a donést si ho. To já se budu muset zvednout a donést si ho. Co, ty mi neříkáš všem? To si musíme zajít na pivo. Krom toho, ohledně toho, co si... Počkej, co je? Mám je teda zastřelit, nebo co si mám dělat? Fajn. Ale hned se budu věnovat komentářům, já tady jenom se postarám o tyhle hajzly. Jak Pegorinové zboží bylo... No dobrý večer, nazdar. Tak a teď si jdu vypnout aktivitu na Steamu. Počkej, co to bylo? No však, tak počkej, však si to... Dobře, no tak jdeme znovu, ty jsem tady. Jo, žije, pan, já jsem to říkal, že on přijde nějak během noci. Hele, tak já si jdu pro toho panáka, jo? Insurance. So, you here to work for him, shoot him, or arrest him? Or maybe all three? It's okay, Mrs. B. I'll deal with this. Yeah, I'm in a life-threatening situation and I'm having a conversation here. He could have killed me. You're useless. Organized crime, my ass. With guys like you, no wonder this organization is doing so wonderfully. You, Nick? Come on. Peg.
What? Someone for you. Oh, yeah. So, were you followed? I don't think so. Ah. I mean, who knows? Exactly. I mean, we can pretty much guarantee you were followed. The question is, did you know about it? And right now, I don't know the answer to that question. But to be honest, I don't really care neither. I know enough about you, your cousin, your friends. I know a lot of people. No tak snažím se žít. Ani nevím, kdy jsem byl naposled u Terezy na streamu. No? No, to ani nevím, kdy jsi byl ty naposled u mě, vole. Někdy naposled ještě, počkej, při San Andreasku, no, někdy ještě naposled při San Andreasku. Ježíš, ty jsi ještě nepřišel, Pegorino. Dělej, nastup. Jaká Tereza, kurva. Tak jedem. Jo, počkej, ale já si ještě naliju toho panáčka. Aby se neřeklo. Ježiš, jak to krásně vychlazené. Tak. Tak já nevím, jak se jmenuješ. No, ona nemá ráda, když říkáš Tereza, víš, když už tak Terka, anebo Teres. Tak na zdraví, Rytlixi. Teresa. Ale kůž. No nic, jedem. Na zdraví, mám tu zázvorový čaj. Já si jsi zase nemocný, nebo co? Tak, šup, klíčkovaná. Tak a jedem. Hej, co tady na mě pouštíš majáky? Já si můžu tady jezdit, jak chcu. Terčiček musíš. Terezíček, jak to je? Tereska, ne Tereska. Terinka, už jsem to. Terinka. Však víte, co je terina, ne? Jakoby v kuchyňském, schválně, kdo z vás ví, co to je terina? Jakoby v kuchyňském, v gastronomickém světě. Takže terce nemůžem říkat, že to je terina, jakože terinka. Nádobí. Dobře, a co teď? A co teď, jako? Můžete mi říct, co mám teď dělat? Jo, vrátím se, no, ale ještě to auto... Auto... Jak v tom autě skáčou? Mám trošku problém, Pegorino. Mám trošku problém. Lepší je vše než Tereza. Pokrm, ne. Terina není pokrm, Terina je nádobí. Jsem sice křesním Tereza, ale snažím to, když tak Terka Teres, Terka to je trenažer. Tak já se tedy omlouvám, Terezo. Dobře, tak jak to spravit? Tak moment. Ne, nepomohlo to, tak já se tam musím nějak nahoru dostat. A to auto odpinkne. Jak Pegorinovo auto bylo zničeno, tato... Vždyť to furt funguje. Hej, co je tady tohlensto za misi, ty vole. Doufám, že mi tento hřích promíneš. Terina je nádoba, jakoby ohřívací nádoba, víš, taková mísa, kde se ohřívá jídlo. A Pegorino, ty jako jsi kde? Tak dělej nastup. Ne, on jenom rype segra, to neřeš. To víš, Rytlix. Tak pojď, nastup, kamo. Na tebe čekám, kamaráde, na tebe celou dobu čekám, už bych dávno odjel, kdybys tady byl. Tak, jenom doufám, že se mi to zase neobrátí na bok, nebo na střechu, nebo něco. Tak, jedem, hej. Co furt mi nadáváš, kamo, ještě jednou mi řekneš Terezo, tak neprominu. Tak a ještě jednou mi řekneš Terezo, tak ti dám ban, že? Tak, jedem. To je něco, to je tak samo jako Táňa nemá ráda, když jí někdo řekne Taťáno, že? Tak, driftík. Mohlo to být hezčí, kdybych nesejmul ten hydrant. Ban bych skončil jak u Táni, ale ne ban u mě, ban u ní.
Tak asi mrtvý. Do teď z toho mám depky. Jo, tak to je ten důvod, proč nechodíš na moje streamy, jo? Protože máš depky z toho, že si utání dostal banu, tak to je smutné. Tak bacha tady na tenhle strom, tady jsme minule trošku selhali. To jsou ty tvoje depky, o kterýma trpíš. Tak fajn. Tak s dovolením projíždím. První člověk, u kterého jsem dostal ban. A to jsem takový hodný člověk. Jo no. Jsi tak hodný, že až o tobě nejde, není vědět, že o tobě není slyšet a vidět tě není na těch streamech. Ach jo. Hej Ridley, chci si koleduješ. Se odpinknul od kiksu vodidel, ach jo. Tak jsem zvědavý, jestli se Segra nechá vyprovokovat. To byl pěkný drift. Jakoby skoro drift, no jel jsem po boku jenom. Na to, za to ba nedostaneš, nejsem jak tam ten účet. Tak, načítej. A někdo bude mít další ban do sbírky. Jo. Já už je konečně světlo, tak aspoň uvidím. Já přemýšlím, jestli se k tomu Pegorinovi dostat ze zadu nebo ze předu, ale asi normálně ze zadu tam zaběhnem. Tak fajn. Jaj, tak to nic. Či Megalodon je ten s tou dáčí? Ano, Megalodon je ten pan dáčí je. Vyprovokovat mě může, ale neschovám se jak tři tečky, je mi to úplně jasné. Je mi to úplně jasné, chlape. Hej, můžu vás ostřelit rovnou, co? Taky se nechovám jak tři tečky. Hej, a jak se chovají tři tečky, co? Jak se chovají tři tečky? Ještě nespíš? Tyva, jsem před třema hodinama začal. Chcípni hajzle. Jasně, zachráním Pegorina, jen co odstřelím tady toho hajzla. Ještě tak už tu přijeli další. Jak to, že ještě žiješ? Chcípni hajzle. Tak, chcípni. Chcípni, tak, dobře, kde jste další? Si zajdi na tři tečky a uvidíš, máš radost, že tu jsou, co? Kamže? Taky nevím, co ti myslí, ale v pohodě. No jasně, hele, největší radost toho mám, Marku, největší. Tak doufám, že teď budeš moje psychická podpora tady a pomůžeš mi tu misi dodělat, protože se mi jaksi tady nedaří a už opakuju asi po čtvrté, protože nejdřív jsem se nedostal včas k Pegorinovi, pak jsem zničil auto, ve kterém byly Pegorinovo zboží. No a pak jsem přetočil to auto na střechu, no prostě všechno špatně. Kde je ten hajzl? Vylez. A ty seš tu někde, ne? Či kde seš, kamo? Odkud po mě střílíš, kamo? Tady odsud někde? Tady ne. Slyším střelbu, ale nevidím odkud. Dobře, tak to vezmem tady zezadu. Tak pojď. Jo, tam seš. Super. You dead friend! Tak, co vy tady? Vy jste tu mrtví? Jo, vy jste tu všichni mrtví. Fajn, tak se to postaram o tamtoho hajdla. Tak co? Odkud střílíš? Zase z vrchu někde? Tak jdem. Rychle za Pegorinem. Co, ty jsi mrtvý? Jo, ty jsi mrtvý, fajn. Jo, to máš AKčko a to já nechcu. Ale vezmu si brokádu, to bude lepší. Rychle za Pegorinem, než bude mrtvý.